ráno. Dobré ráno, holky. Dobré ráno, Petře. Dneska tady mám zvláštního hosta, teda nového člena ranče. Dobrý den. Já jsem Andrea. Budu se starat vám o koníky. Jo, to je super. Chce někdo vyčistit koníka? Ne, děkujem. Dobře. Já tady budu ještě něco s Andreou probírat, takže se zatím zabavte, jo? Jo. Dobře. Tak pojďme, Andreo. Jo. Holky, co budeme dělat? Nevím. A nepůjdeme třeba na výšku někam do přírody? Jo, dobrý nápad, půjdeme, holky. Dobře, tak si pojďme nastrojit koníky. Jo, jdem. Jo. Já jsem. Tak, milý, ukáž, dám ti ohlávku. Pojď, milý. Tak, ukáž, milý, hodíme sedlo. Tak. Zapneme ještě podbříšník. Tak a teď už jenom úzdečku, ukáž, ti to sundáme. Tak. A dáme ti úzdečku. Ukáž. Tak a dáme ti tu úzdečku. Tak, hotovo. Čekej, milí, jdu se zeptat holek, jestli už to mají, jo? Holky, jste už hotovi? Jo. Dobře, tak. Pojďte, jo? Jo. Tak, pojď, Blue, jdeme. Larisko, pojď taky. Tak, holky, jedeme? Jo, tak pojďme nasednout na koně. Tak, ukáž, Blue, pojď, nasedneme. Hopla. Hop, šíkurka. Pojď. Tak, ukáž, pojedeme. Hop. Tak, hodná. A jedeme. Tak, milí, ukáž, já se na tebe jenom vysednu. Hopla. Tak, a můžeme jet. Tak, čekají na nás, tak pojďme. Ježiš. Laris, stávej. Hoda. Tak, hop. Tak, a jedeme. Holky, tady je tak strašně hezky. Jo, to je. Pojďme, jedeme dál. Jo, jdem. Tipí. Tady je to strašně nádherný. Dívejte, holky, tady jsou 2 klády. Můžeme si přes to skákat, ne? Jo, dobrý nápad, tak pojď. Hopa. Pojď, milí, hop. Hodná holka. Pojď, Laris. Hopla, s tebou jsem dlouho neskákala. Pojď, Blue. Hopla, hodná holka. Holky, dáme si to ještě jednou.